Máš něco jaký sušidlo? No nějaký foukač. Kamínka tam ty, co se rozteče, vole. Kamínka je blbost. Tak já mě vypnout to žhávidlo a nechat je foukat. Ale ty to nefouká, ty kamínka. Já už nemám foukač. Máš fén? Nemám. Můžem do toho dát tu plotinku. Nebo Tu spirálu. předěte pastovi. Ne, tak to bych tomu udělal akorát teplo jako. Takže my tam musíme tohle nahnat, tak to z toho dostali teď. Tak normálně suchým mádrem a to vyschne. No Co? a předklonit to. To nejde z toho samo? Tak jako... Za to ještě... Dej tam to dřevo pod to. Tohle. Toto? No, tak nějak to. Nebo ten smeták tam zadáš. No takhle, no bomba vole, je podvízka, no je po rozmrazovači, už je to rozbitý. Jenom spodek pod to, co vyliješ. Co to je? No to je hlavně izolačka, je to izolace Spodek. mrazáku od toho, od chladničky. Tam se jenom sbírá ta voda, vole. Ale hovno, To jsme vylívat ani by to Dobrý. nezarostlo. to je to dvojitý vole, protože je to izolace, chápeš, že, To je v že pohodě. mrazák mrazí a chladnička chladí. Je tam něco? Není, to je ty fuk. máš. Dobrý, že No, to je v to pohodě teď úplně, stačí, říká, že nenadávám, taky mě to je ještě. úplně jedno vole, podrž to. No, dej ten prst pryč. My jsme tak tam a opřem to od Jo, toho. a tohle je teda ještě nechutný. To je chutný, to je, protože to vypadlo, to je reálně. Je to hodně to předno. Musí být pusto. Víc dál. Ještě trošku, to má takovou vůli se vracet, to je těžký ten... Kompresor. Dobrý. Já zdrhám hodinu a je to. Co s tím tady to? A to pivo bude teplý. No co, tak tady to, Ani teďka nějaký studený, jo. tak to umí pan Láďa, tady to co vypadlo. Já musím pracovat ještě, já jsem Co pracovat, vyfoť si to, vole.